pane řediteli, jak to tedy všechno proběhlo? No, tak bylo to jako vždycky, díval jsem se na sery, dělal jsem tu kancelářskou práci tady u počítače a pak přišla jedna žačka s její matkou, protože něco zapomněla ve třídě a tak jsme tam šli a ještě jsem se objednal pizzu. No, přesně tak to bylo, to můžu odsvědčit. No a pak jsem byl zpátky v kanceláři a myslím, že ta matikářka vylezla oknem a prvně jsem si ji vůbec nevšiml. Nemáte její fotografii, abychom věděli, jak vypadá? No, mělo by to tu ještě být v těch personálních aktech. No, přesně takhle vypadá. No, tak vám moc krát děkujeme a můžeme tedy začít pátrání. A kde vás zavřela? No, tady zavřela na záchodě. Odsud pan ředitel volal, že ho mám osvobodit. No, přesně tak. Tady mě zavřela na záchody. No, tak já myslím, že se svědectvím jsme hotoví a tak vám pěkně děkujeme, pane řediteli, a budeme se opravdu snažit tuhle zlou učitelku matiky chytit. No, ta tady toho tolik natropila. No, ještě, že tu byl Mário, nevím, co by se bez tebe stalo. No, pizza zachraňuje životy. No, tak já myslím, že s touhle fotografií můžeme začít pátrání. Jak tady ještě musím dlouho zůstat? Už jsem strašně špinavá a už jsem hrozně dlouho nemyslela ani na matiku. A tahle deka, ta byla kdysi dávno bílá a celá tahle špína. No, to musí stačit. Už jsem byla několik dní a schovaná a policie na mě určitě zapomněla. Hej, co to je? Co to je? Mám u nohy? Ah, to je had! Pomoc! Jo, rychle domů, tady z té divočiny. Tak, máme tu všechno zapsáno v systému a všichni kolegové se o tom dozví. No, tak já to ještě přepošlu na všechny stanice. Hej, vy tam, já musím hrozně nutně domů nakrmit kočku. Nakrmit kočku? Já jsem nevěděla o tom, že máte nějaká domácí zvířata. A tak to se zase nepodařilo. Já odsaď musím ven! No tak, moc rychle se odsud nedostanete. Ale možná byste se měl přichystat na vašeho spoluvězně. Spoluvězně? Já tu chci radši být sám. Tak, kódové jméno, zlá učitelka. Nemáme žádné opravdické jméno. Musíme ji najít. No, mohla by být opravdu kdekoliv. Mějte oči otevřené. Vyvěsíme plakáty a uvidíme, jestli třeba někdo i zavolá. Tak, možná už někde pracuje jako učitelka. Ne matiky, ale jiná. Tak, mladý pane, doufám, že se vyznáte v matice, jinak to budete mít trošku těžké. Co ti myslíte? Matiku? Já nenávidím matiku. No tak já myslím, že matiku nemá nikdo rád. Jsem teda zvědavý, kdo se sem nastěhuje. Tak já myslím, že jsme u našeho první stanoviště. Obchodní centrum, prohledáme to. A co tady dělá policie? Už se tu zase něco stalo? Promiňte prosím, neviděli jste tuhle osobu? Ne, tak to jsme teda neviděli. Pojď, radši jdeme, než nás ještě poznají. No, co se stalo? Můžete mi to vysvětlit? My hledáme tuhle zlou matikářku a šikanovala děti a ještě toho natropila o dost víc. No tak vypadá trošku jako moje teta, ale to je asi jenom náhodná podobnost. Promiňte, že se do toho míchám, ale já tu paní znám. Co tím myslíte, že tu paní znáte? Vy jste její spolupachatelka? Ne, ale já ji znám a chtěla jsem policii pomoci. A v jakém vztahu jste k této osobě? No, vztah, no to byla učitelka mojí dcery. Aha, a nevíte, kde by se mohla pohledávat? No, byla vždycky ve škole, ale kde bydlí, to nevím.
No tak já myslím, že tady v nákupním centru ji nenajdeme. No konečně se o to začne starat policie. Myslím, že už toho natropila dost. No tak já myslím, že snad s ním, je to ona? Co tím myslíte? Ne, to není ona, podívej se na tu fotku, jsou si jenom trochu podobný. Promiňte, ty vlasy. No, možná máme stejného kadeřníka. O ne. No, tak já se zeptám kolegu, jak to u vás vypadá? Ne, vy taky nemáte žádné štěstí. Tady taky není v obchoďáku. No, já mám nápad. Myslíš, že by mohla být doma? No, tak se podíváme na poslední registrovanou adresu. O, to je nádhera. Teplé kafe, teplá sprcha. Konečně jsem čistěnka, ale co budu dělat teď? No, jsem vlastně teď ředitelka školy. Ředitel to podepsal. Tak co budu teď dělat? Že bych udělala matematickou školu? No, tohle byla poslední hlášená adresa. No, je to docela nenápadný. Tak, podíváme se dovnitř. Tak já bych řekl, že prostě vyrazíme dveře, ne? No, tak to bylo jasný. Máte ještě někdo jiný nápad? Tak já myslím, že prostě zaklepeme a řekneme, že jsme pošťáci, třeba si něco objednala. No, to je opravdu dobrý nápad. To uděláme. Tak, připravte se. Haló, pošta! Slyšela jsem něco? Je někdo u dveří? Haló, pošta! Ano, to je skvělé, já už jdu. O, vy vůbec nejste pošťák a proč máte zbraně? Co to znamená? Já jsem si vlastně nic neobjednala. Ruce vzhůru. Tak, a všichni dovnitř. A máme ji. Puste mě. Nemůže se hejbat. Já myslím, že ji máme. Tak, a teď už přestaňte s tím divadýlkem. Tak, pouta. A teď vás zatkneme za šikanu, únos. No, ještě bych vám to mohl všechno vyjmenovat. Jaké máte důkazy? Já jsem ředitelka školy v Playmobil City. Vy, že jste ředitelka, no tak to máme dostatek svědků, že to tak není. Přece mě nemůžete jen tak zatknout, to nejde. Já mám ještě toho spoustu na práce. Musím ještě si vyfoukat vlasy, jak se mám takhle pustit mezi lidi. No, tak něco takového si nemusíme už déle poslouchat. Okamžitě do vězení. Oh, tady už jde ten spoluvězeň. No, neoholil jsem se, ale myslím, že budu sympatický. Tady mě chcete zavřít? K tomu mne zloduchové? Já jsem přece učitelka. To je hrůza. Jak to se mnou zacházíte? Kam jsem se to dostala? A kdo jsi ty? No, já jsem spoluvězeň. Těší mě. Spoluvězeň? Teď mám ještě spoluvězně? No ale o samotě by to bylo ještě horší. No, mohli bychom třeba hrát karty, ne? Já jsem říkal hrát karty, tahle hra mě nebaví. Já tu odpověď prostě nevím. Teď je to úplně jednoduché. 7x7, 8x8, 9x9. 7x7, 43, 8x8, 62. To je všechno špatně, kde jsi se učil matiku? To není vůbec žádný div, že jsi teď ve vězení, ale já tě to naučím. Nemyslíš, že je to pro něj trošku přísný trest? No, ale aspoň teď už nebude trápit děti.